Čau lidi, dneska vás vítám u mýho úplně dlouhého prvního videa, protože já teďka s Daníkem, pojď sem ke mně, budeš se mnou mluvit? Jasně, ses. No, tak on se mnou bude dneska natáčet SCP IQ. No a... Dobrý, už jsme zase začali, takže můžeme, jenom mi táta volal, kdy přijdu k kamošce. Jdeš pravodlo s obuvekem. Yes, pořádnej Ty píkal. Yes. Je tady fakt sám. Kdo? Já. Dupí, co? Po mně někdo jde, dupí. Tak počkej. Pomoc! Vole, tě strčím. Pít. No. Vyskouším tě. To se nepotřebujeme. Jdem do prd. Mně se ještě nenačetlo. Sura. Já ještě nemáte. Už. Já si beru světlo, aby jsem viděl. Ale pít. Mimochodem, A už. možná, víš, co by se mohl? Jo, vidím tě. Mimochodem, kdyby mohl bys už do videa říct, jak se jmenuješ. Pít. No, vždy to mají na mým kanále. Jo, Já mám zavináč. tam v Robloxu, aby si tě mohli lidi přijít. Jo, kámo, to by bylo dobrý, kdybyste chtěli se mnou někdy natáčet videa, tak jako jmenuji se, musíte si to zapamatovat, Rob Wins, všechno malý bez, všechno malý, jo, úplně všechno malý, jenomže bez mezerek, Rob Wins, potržítko, 2, 3, 4, 1, 6. Tak když tak, já, můžete se na mě napojit, když budu hrát. Dane, kde jsi? Zapískáš? Já ti to teda směrám. Nehýbej se. Já běhám okolo regálu jenom. Okolo regálu. A už jsem viděl tvoji vlnu. Tam je hráči 350. Yes, vidím tě. Yes, tady. Ty pí... Kámo, počkej. Jak mám dojít nahoru? Jak? Kudy? Kudy? Ano. Yes. Kámo. Ale já jsem tady, no tak si děláme skvěle, Jo, pojď se mnou, pojď za mnou. What the f... Něco tady ještě načetla do hra. Pojď za mnou, jdeš za mnou? Takže vezmi paletu, nebo já si teďka vezmu paletu. Mám taky. Takže já teďka udělám tu věc, že to takhle zrotočí. A teďka udělám... Dáme to tady. Postav tu, dej dolů tu palánu. Paláda! Ne, takhle ne. Hodí. Musíš počkat. Hodí. Joj, počkej. Já ji tam drknu takhle. No tak jí vrtnu. Jí teďka vezmu. Takhle jí tady dáme. Ty seš pod tím. No. Jo. Vidíš? A teďka, jak jsme tady, tak víš, co teďka uděláme? Aby jsme to pod tím mohli podvíst. Ne! Borec nám to tu krade. Blá, blá,
oni teďka nemůžu projít. Ale co ty malí? Já nemůžu projít. Můžeš. Ty jsi menší než já. Murec! Borec! Já jim taky rozgrýchovat. Jo, já taky volám. Já jsem jim tam hlavně nechal jídlo. Aby nás na video nechali. Já zmrtí. Mám to bude kalendář, když vy nám berete vol. Vole, borci to mají zalagovaný úplně. Oni můžou líst tam, kde já nemůžu. Tak já tam budu. Já jim vezmu ty žebříky. Jo, auč. Ten na zápeček prd. To je přeskočné. Oni neumí skákat, že jo? Čum. Oni takhle projdou a spadnou. To budu potom. Pinguíny, bla, bla, bla. Teďka já vezmu ty palandy. Hej, ale borci nám to dělají dobře, víš proč? Víš proč? Protože oni potom, jak tam budou, tak oni si dělají cestu a vlastně oni za nimi půjdou potom ty a zabijou je. Ale jak nám berou ty palandry, tak přece mi tam budou mít díry. Oni si přes ty díry spadnou. Děláš? Nemusíš. Já zkusím dance. Půjdeme. Yes! Tady je to kvalitní, ty vole! Konečně! Čum, tady je to kvalitní. Podívej se. Ty jsi to koupil, počkej. Za Robuxe. Čum na mě. Ty jsi to koupil za Robux. Ten skin myslíš? Já čum, já budu levitovat. Čum, já budu levitovat, počkej. Ten jsem nechtěl vzít ani. To je ten dencu. Jo, dencu. Čum, já levitu. Já mám energii. Borci tam mají to, víš, co tam mají? Citrony. To mi poslední úplně donat. Yes, a dobrá hra na Robux je plus donate. Oni sežírají. Já pro ně jdu. Jako to ti fakt, ale tam dával rubu. Plus donate dají Robux. To by asi něco dobrýho, když tam dám. I'm in the school. I'm in the school. One Robux one prostě řvaní, protože jedno zařveš. Kámo, pík. Dobrý. Já ani, vy máte blbou vlastně výstroj. Mně se to... To se prostě... Borci. Jo, mě začínáte srát. Ne, kámo, líbí mě to a pojď se napojit, kámo, na jiný server. Jestli to mít aspoň... Jo. Kámo, on je mega OP. Ale to bude prdel. Co? Nic. Oni ti dali bal? No. To bude mega prdel. Podělej. Už. Kámo. Yes. On je uvězněn? On jde do vězení Borat? Ne, Kdo? nebo... Oh no! Jako nevím, On je.
Tady si třeba otec drhal. Tady není hunger. No není. Kde seš? Zapíšej. Sword is now closed. I sit. Tady vole Hubert. Kde nejseš? Jsem? Tak ty mám mě... Sword is now closed. Please exit the building. Huberte! Sword is now closed. Please exit the building. Tě mě zabije, vole. Tak zapískej ty třeba. Sword is now closed. Please exit the building. Jsi zasekl? To mám zase. Sword is now Mě zabije. Please Já mám exit 25 the building. hápek. Zapíšej. Ty neexistuješ. Já jsem ho tam viděl. Čum. Sword is On tady now někde by... Oh shit! building. Ne, pod těma. On je tam. On je vladný. Ne, Okolo něj je permanentně vladný. ne, ne. On svítí červeně. No. Znamená, že okolo něj je permanentně vladný. To mám nejde. Takže bouchy nikdy nebudou. Tak co to je tohle? To je boss. Sword is now closed. Please exit the Zabije. building. Boudy. Boudy. Kam já jsem se to... Ty taky nechceš to, počkej. Seš? Ale on po tobě půjde dál. Nepůjde. Tam u mě se furt nená. Jo, takže má to blbou vypěnu, víš proč? Čím? Jakou barvy? Nádhera. Čum, vidíš? Viděl jsi to? Vole, ty seš někde u zdi. Ne. Já jsem někde uprostřed nebo někde v prdeli. Počkej. Ty seš náhodou v Nice. Jestli se to tam kolem tebe netřese, tak ne. Jsem to- Tady se nedá jezdit. Jo, na to mě sere. A mě taky sere, že máte to... Kamu? A mě to sere jak svině. Já to už vím. Čau táto, čau mamco. Můžu už tam ten dok. Ahoj. Cože? Já jsem ještě Tak já se na lidi.